No a teraz tu mám kapelu I Love You Honey Bunny, takže vy už teda máte odohraté dneska, čo hovoríte na tu náladu a aká to byla energia? Krásný to bylo po 9 letech, co jsme hráli ve skateparku a nádherná atmosféra, já nevím co kluci. Jo, to je dobrý, já jsem měl takovou nostalgii, já jsem chodil do skateparku, už jsem byl mladší, jsem byl ještě mladý. Tady? A lidi byli skvělí. Dobre? Jo, já jsem nadšený, miluju skateování a skateparky. A co ty lidi? Bylo jich tam dost? Hele, za nás úžasný úplně a my se do Pardubic vracíme hrozně rádi a doufám, že zase přijedeme někdy brzo, jako nejpozději příští rok jsme tady určitě. Super, takže ještě rátate s Fošnou teda? Zřejmě hned přijedeme, krásný festival s nádhernou atmosférou, kluci teda jedou do Prahy, já ještě zůstávám a moc se těším na všechny kapely. Videli ste už predtým niekedy taký formát spojenie umenia, akože takého výtvarného, takéhoto skateového a vlastne tohto hudobného? Pojď, Kristián, vem si to. Vidím to poprvé. Dobre, tak vidíte, Fošna je v niečom unikátny, presne. Díky za rozhovor, nebudem vás ďalej trápiť, som rád, že ste si to užili, boli ste super. Díky hrozně moc. Ja taky díky a hezkou cestu pak. Čau.